Nazdar. Jsem tu já. A já. A já. A on. A jeho máma. A jsme na expu. Tady stánek Big Construction. Takže tady jezdíme jak svíňa. Jsme spoceni jak prasata. Vevnitř vydechají vzduch. Jo, smrdí tam tady Pepa. A keci. No. Jo, je tam keci. A má spocený kudrny. A já mám spocení kulky. To máme všichni. Okay, senoritas and caballeros, and ladies and gentlemen, my diamond and dad and hey baby from the 17. Okay, put your hands up in the air, every hand in the air, on everybody sing now. 1, 2, 3, 4. Hey, hey baby, I wanna know if you'll be my girl. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. When I saw you walking down the street, I said that's the kind of girl I like to meet. She's so pretty, looks just fine. I'm gonna make her mine, all mine. Hey, hey, baby. Čemu musíš tak Začíš? Tebe přibližuje. Jo, přibližuje ti nos. A jemu nefunguje makro, tak tady musíš zkoušet. Jo, má nějaký pokakaný. Ahoj.